se naladit. M-Radio. Praštíme do toho Ašik v kuchyni. Zdeni, dá se říct, že některé zástěry jsou třeba pro hubenou ženskou, pro silnější. Je to podle postavy? U nás ne. My máme jednu univerzální velikost vlastně na všech zástěrkách, takže si oblec může v podstatě kdokoliv s jakoukoliv podstavou. Máme to zkoušený na maminkách, na babičkách, kamarádkách. Jediný, co bych řekla, tak máme v nabídce pár modelů, do kterých je teda lepší mít větší poprsí. Takže vybere si u vás naprosto každá žena. Asi tak. Já jsem viděla teda, že máte i sortiment pro pány, to jsou jenom ty zástěry. Je tam třeba něco jiného nebo jsou úplně stejný? Ty zástěry... Teda, ne pro ty větší prsa samozřejmě. jsou jiný než ty dámský, tak to určitě. A navíc se odlišují tím, že mají na sobě otvírák na pivo. Hezky. A ručníček. Ano, takže, na otření potu z čela. Přesně, takže když chlap griluje, tak si může rovnou otírat ruce, otvírat pivo, má to všechno v jednom. To je všechno v jednom. A taky máte ještě variantu pro děti, jsem koukala na vašich stránkách. Jo, máme. Ty varianty pro děti jsou v barvách právě těch dospělých zástěr, aby vlastně maminka s dcerou mohly být hezky jako sladiný a vařit spolu. Ano, určitě veďte svoje maminky, veďte svoje děti k vaření, bude se jim to jednou v budoucnu určitě hodit.